Tak, pojď s ní krokem. Zastav s ní. Tak, pochvalí. Tak, a jdem zase krokem. Tak. Teď si zase zastavila. A pomalinku si naklušem. Pomalu chválíme jí. Paráda. Skvělý. Tak jdem do kroku. Ambruška se na nás usmívá. Hej, Simonka. Pochvalí. Změň si směr. Tak. Naklušeme. Tak. A zkus pomalu nacvála. Trošku dál od tý, jo. Tak. Do klusu. Paráda. 2 kolečka v klusu a pak do kroku, jo? Tak, ještě jedno. Tak, pojď hezky do kroku. Ona chce zase ještě cválinka. Dobrý, moc jí pochval. Tak, a ještě jí zastav.